Nic. Pusté, neplodné nic. To je prérie. Je tam proklatě vlhko, řekli nám jednoho kalného rána a tím to začalo. Vlastně to začal ocelový oř. Proklestil cestu a nechal za sebou divoký kaňon, za který se nemusí stydět žádná kloudná divočina. Když kaňon, tak betonově dlážděný, přiměřeně spádný a proudný. Ono se řekne, skroťte divočinu, ať se tady něco kloudného urodí. Jo, meliorace, ale mezi náma to jsou kilometry spoutaných kanálů, na 50 hektarů položených drenáží. Adie, prérie. Tohodlec tady je v Křinicích, těhlec těch velikých, na tomhle území 56 kilometrů. To je jako prostě skoro někde do Hradce Králové odsaď, kdyby šla jedna truba, jo. To prostě je neuvěřitelný, takže v celé republice toho jsou tisíce kilometrů těhlec těch betonových velkých a desetitisíce kilometrů těch malých trubek. Jo. Takže tam nám utíká vlastně většina vody, která spadne na území České republiky anebo ze sněhu, tak nám odchází těch 30-40% možná i z některých území jenom během pár týdnů na jaře. A to je obrovský problém. Takže tady vidíme vlastně strukturu ty půdy. Ona už vůbec nedělá hrudky, ale rozpadá se na prach. Tak evidentně je vyčerpaná, zničená, bez potřebných organických živin. Jestli někde můžeme v České republice najít vodu, tak jedině zejména v zemědělské půdě tím, že ji napravíme.